Paprika, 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 paprika. Paprika, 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 paprika. Yeah, yes, my jam with it. Tracks, Amba, MC, Chrome Angels Attributes, Album FM Jam. MC, Chrome Angels Attributes, yeah. Paprika, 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 paprika. Yeah, takže teď se paprika nějaká zelená, černá, oranžová, žlutá. Paprika je všechno stupně, kdy hrajou černou kránu, kdy hrajou černou kránu, kdy hrajou černou kránu. Paprika, tohle je paprika. Zpěval jsem, počítal jsem si prstem brnduli za tu barvu. A zpěval jsem, měl jsem polygon, jak vidíte, v tom polygon, jasně, prostě jako pás nějakého uluštění, úplně, že stupně, jasně, če je vás, zpěval vás, no, tak jsem zpěval, já tam jako byl prostě dělník, ne, táty, no, jsme do mě to pracovat dělník, no, on tam uklízel, jako neuklízel, jako rachotil, ne, prostě, ne, a cítí jako to paprika, ne, jak to byl úplně všeho kome, jako, tak, bohu, to paprika. Když je příroda paprika, když je příroda paprika, když je příroda paprika, chybí zápise paprika, chybí zápise paprika, chybí zápise paprika. Paprika, nějaký ty tlíčky s paprikou, je. Úplně víc to čirujete, úplně víc ty ovoce na válcích věrých automatů. Úplně víc dokončuju hru s Pac-Man. Pac-Man, paprika a Pac-Man. Paprika. Chyba zápisu. A jo, to je takový mechanismus vedná, že prostě hráč, ne, to bylo v dané domby, ne, pustil ten vždycky jako zabe hráč, ne, pustil spírač, jak když se otvěděli postupně dveře, ne, a ty mu najednou to zastavil, ne, tak musel tam mít zapnout znovu, další zapnout, musel zapnout další hráč. Takže vlastně jako, to je postupně, že jo, tak chyba zápisu. Prostě jak si otvírají ty dveře postupně, oni se otvírají a on to pak musí zapnout znovu, že jo, protože oni se přesně otvírají, tak se musí otvírat znovu a musí ještě z toho zmašnout víc, jo, takže paprika.